z první řady jednička Hanke Palace Green, dvojka Flemček, trojka Monce Falsmise a pětka Minus Cup a jako jediný z druhé řady s číslem 6 bude startovat Gerus Cup. Cena 30. narozenin Quincy Kellner byla odstartována. Nejrychleji odstartovali zahraniční účastníci Hanke Palace Green a Flemček. Tato dvojice se vzdálila krátce po startu svým soupeřům. V té druhé skupince potom je na tom nejlépe Bucephalus Missy, následuje Venus Cup a Venus Cup ve třetí stopě, který v tuto chvíli cvála a bude muset být Hanou Neslingerovou srovnán. Poměrně rychle se jí to podařilo. Takže pokračuje v dostihu na začátku protilehlé rovinky v prvním okruhu na vedoucí pozici Hanke Palace Green s Marisou Bock. Na druhém místě potom Flemček s Robertem Plečachrem, následuje Bucephalus Missy s Davidem Dobrovolným a Venus Cup s Josefem Dobruským mladším s odstupem potom Venus Cup s Hanou Neslingerovou, který udělal v prvním okruhu chybu. Hanke Palace Green, Flemček, Bucephalus Missy, Venus Cup a s odstupem 4-5 dále potom Venus Cup na páté pozici. Oni máme tady v prvním okruhu, ještě mají před sebou více než jedno kolo. Oni se po druhé představí v tomto dostihu v prostoru cílové rovinky. Ve vedení je Hanke Palace Green, na druhé pozici Flemček, oba svěřenci trenéra Roberta Plečachra, sám trenér je v soudce dvojky Flemčeka, v tuto chvíli na druhém místě. Na třetí pozici Bucephalus Missy ze stáje Skré s Davidem Dobrovolným, pátý Venus Cup ze stáje Dobruský s Amatérem Josefem Dobruským mladším a Venus Cup ze stáje Dobruský s Hanou Neslingerovou stále pole uzavírá, ale dotahuje se na stálevého kolegu Venus Cup. Zatím vedoucí trojice si vytvořila před dvojicí za stáje Dobruský několika délkový náskok. Na první pozici stále Hanke Palace Green, Flemček na druhém místě a třetí Bucephalus Missy. Kdy oni jsou už v závěrečném okruhu, mají za sebou oblouku internátu, jsou na začátku protilehlé rovinky, Hanke Palace Green v tuto chvíli zvětšuje svůj náskok před dvojicí Flemček a Bucephalus Missy o dalších možná 7 dálek zpět, možná i více Venus Cup a Venus Cup, který se v tuto chvíli dostává na úroveň čtvrtého koně a přebírá čtvrtou pozici, uvidíme, jestli opět neudělá chybu třeba v závěrečném oblouku, a nebo jestli se naopak dotáhne na tu vedoucí tříčlenou skupinku, kterou vede Hanke Palace Green s Marisou Bock. Na druhé pozici stále Flemček, na třetím místě Bucephalus Missy. Hanke Palace Green zavede pole koní do prostoru cílové roviny, poslední desítky metrů z dostihu Hanke Palace Green a cválající Flemček, který tedy ztrácí a přenechává druhou pozici Bucephalus Missy. Hanke Palace Green si běží pro vítězství a pokud neudělá celou chybu, tak ten náskok v cílové rovince by měl stačit, ale Bucephalus Missy s Davidem Dobrovolným má ještě pěkný závěr, ale pravděpodobně to stačit nebude. Hanke Palace Green vítězí na druhém místě, Bucephalus Missy na třetím místě, Flemček na čtvrté pozici, Venus Cup a Venus Cup na pátém místě. Viděli jsme třetí dostih cenu 30. narozenin Quincy Kellner na 2180 metrů autostart. V tomto dostihu se nejlépe vedla Marisa Bock v soudce koní číslo 1 Hanke Palace Green. Na druhém místě proběhl cílem Bucephalus Missy s Davidem Dobrovolným, třetí Flemček s Robertem Plečachrem, dále Venus Cup s Hanou Neslingerovou a Venus Cup s Josefem Dobruským mladším.